Uzené plíce vydrží více. Cigarety jsou hřebíčky do rakvy. Hulte, ať z ní nevypadnete. Škoda, že to cigára je vždycky takhle krátký. Přej a bude ti přáno. Kuř a bude ti. No ne, to je žrádlo, to je úžasný. Ježiš, mě už z toho hůlení ťuká srdce, že ho slyším. Moment. Ano. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, právě na vás čekám. Aha, vážně? Dobrý den, Mirza Dalipagič, prosím, posaďte se. Děkuji. Takže začneme asi, rovnou si dejte cigaretku, pojďte se, aby kouří šuplík. Přitom já, nekuřák, asi to tady někdo nechal. Já nekouřím, děkuju. Dejte si. Ne, já opravdu nekouřím. Ano. Tak si dejte, jednu zapalte si. Vy jste mě asi nepochopil, já jsem nekuřačka. Nekuřačka, ano. Já nejsem kuřačka, jsem nekuřačka. Ano, to budete nekuřačka poté, až si to zhnusíte tak, že nebudete chtít kouřit vůbec. Tak si dejte. Poslyšte, vy jste mě asi nepochopil, já opravdu mě kouření nedělá dobře. Čili vy už jste tak přehulená, že je vám z toho šouflo a teď jste se rozhodla prostě vyhledat lékařskou pomoc, respektive odborníka. A to jste na správné adrese. Já vím, co dělám. Dejte si cigaretu. Ale já opravdu nebudu. Dejte si cigáro. A když si zapálím, tak mě přestanete otravovat. Ano. Dejte to sem. Tak vidíte, tak. Je to tady, šup tam s tím. A hezky až dolů do těch trubek. To je hnus teda. To je hnus, vidíte. Já nevím, jak to chutná, asi teda ochutnám s dovolením. Je to hnus, máte pravdu. Jen kuřte, pořádně. Takže půjdeme k věci. Ano, půjdeme rovnou k věci. Tak, podívejte se. Jestli pak víte, co je tohle? No, náplast nějaká. No ano, je to náplast proti kouření. Jestli pak víte, co se s ní dělá? To teda nevím. To se někam lepí? Přesně tak, ta náplast se nalepuje. Kam? Třeba takhle. No to jsem ještě neskoušela. Neskoušela jste to ještě? No, to buďte ráda, protože je to úplná kravina. To vůbec nefunguje. Tohle to vůbec nefunguje. Kolegrace s vámi docela je. No. Ale já bych to nezdržovala, opravdu. Ano, nezdržovala, ano. Jo. Podívejte se. No. Sledujte bedlivě konec té cigarety očima. Pouze očima, ne hlavou, jen očima. No. A? To je ženská na dálkový